Ramaçtiri, Ramaçtiri, Ramaçtiri. Ramaçtiri, Ramaçtiri, Tritet. Levaj ona, Tritet. Pravá pět, levá dvě, dlouhá, Tritet. Pravá čtyři, Tritet, levá čtyři. Pravá tři. Levá dvě, Tritet. Pravá dvě, přes horizont. Levá dvě, přes horizont. 70. Pravá dvě, 50. Levá dvě, 30. Pravá dvě, 150. Levá tři, řízní. Pravá dvě, levá čtyři, pravá dvě. Levá pět. Pravá tři, 50. Levá dvě. Pravá dvě, dlouhá, přes horizont. Levá dvě. Levá dvě. Pravá dvě, dlouhá, přes horizont. 30. Levá tři, dlouhá, přes horizont. 50. Pravá dvě, 100. Levá pět. Pravá čtyři. Levá tři. Pravá čtyři. Levá dvě, 70. Levá dvě, pravá dvě, 30. Levá dvě, přes horizont, do, pravá dvě, řízní, 70. Bacha, drž se napravo, do, přes horizont, levá dvě, pravá čtyři, dlouhá, 200. Levá dvě, 50. Levá čtyři, 50. Levá dvě, 30. Pravá dvě, 50. Levá dvě, 70. Drž se nalevo, do, přes horizont. Pravá dvě, řízní. Levá dvě, 50. Pravá tři, 100. Pravá pět, utáhne, 100. Pravá dvě, 50. Levá pět, 30. Levá dvě. Pravá čtyři, levá tři, 30. Levá dvě, pravá dvě, levá jedna, dlouhá, do, přes horizont. Pravá dvě, 100. Pravá dvě, do, hrb, levá dvě, přes horizont. A pravá jedna, 50. Levá jedna, 50. Levá dvě, 30. Pravá sedm, 30. Pravá tři. Levá pět, pravá dvě. Levá tři, řízní. Pravá dvě, 30. Pravá dvě, 100. Pravá dvě, řízní. Levá tři, pravá tři, 50. Levá dvě, 100. Středem, do, přes horizont. 30, levá jedna, do, hrb, 30, pravá jedna, levá jedna, 30, pravá jedna, 50, levá tři, 50, levá dvě, 70. Levá dvě, 100. Bacha. A levá tři, středem, pravá dvě, 50. Klikaté. Bacha. Pravá čtyři, utáhne. Levá tři, 50. Pravá dvě. Levá tři, do, přes horizont. 50. Pravá čtyři, 30. Pravá tři, 70. Pravá dvě, 50. Skok. Pravá jedna, levá dvě, a přes horizont. Levá čtyři, 100.
rychlosti 30. Skok 50. Pravá 2, 30. Levá 2, 30. Levá 1, pravá 1. Skok 50. Pravá 3. Levá 2. Pravá 3. Levá 2, 50. Pravá 2. Levá 2. Pravá 2. Cíl.